Ahoj, já vás zdravím a přicházím se slibovaným videem outfitu. Tentokrát se zaměříme i na takový vrstvení. Teď třeba mám na sobě takovou hořčicovou košili, nevím, jestli v tom umělém osvětlení je to vidět. Každopádně je to celobavlněná, dlouhá, fakt dlouhá. Ona sahá až v podstatě skoro pod kolena. Jo, ona může sloužit i jako takový šaty, samozřejmě pod legíny, ale já jsem si dala takhle košilku, to mám z Temu. Objevilo se to v nákupech z Temu, takže určitě se podívejte, kdo se tady třeba chvilku a poprvé. Mám to v playlistu oblečení. Tak, další šaty, které tady mám, jsou ze vzorem, který letos opět velký in, zase se vrací do módy, tady ten žíhaný běločerný vzor. Já jsem to studovala na těch módních stránkách, že opravdu teď se to zase vrací do módy. Všimla jsem si, že i Bonprix prodává s tímto vzorem. Já to mám, prosím vás, ze Zutu řadu let a strašně ráda po těch šatech šahám. Blbý je, že oni jsou z uměliska, jako z polyesteru, jo? Já už teď si takové věci nekupuju, ale když jsem ty materiály tak neřešila, spíš mě šlo o to, aby mě to sedlo, aby mě to nebylo malý, ale teď už čtu i ty materiály, nicméně to je takovej polyester jiný, že na to jaro a předjaří se nám hodí. Samozřejmě už není na léto, už není třeba, když je přes 20 stupňů, jo. Je potřeba vychytat tady to mezi období vždycky. Tak a proč držím v ruce tady ten Sansor? To je taková šikovná, jak kdyby páskošňůrka. Můžete použít buď vzadu, můžete svázat na boku, jo, takhle na mašli, jo, jakkoliv upravíte si tím právě jak potřebujete. Ono takhle to sahá ještě ten pásek a vy si to podle prostě té postavy, jak potřebujete stáhnout, uvolnit, jo, můžete si ten pásek i odstranit, dá se to odpárat, pokud by to tam někomu vadilo, nicméně takhle to vypadá, jo. Zezadu takhle ty šaty. A jsou teda v áčkovém střihu, takový úplně obyčejný na běžný nošení. Perfektní jsou v tom, že se nemačkají, takže nemusíte je žehlit. Stačí po vyprání na 30, určitě nesušit v sušitce, protože je to takový jemný vlákno. Vyvěsit na ramínko a krásně ty šaty proschnou. Jo, a jsou, říkám, zase se to vrací, proto já se nezbavuju kousků, které mě jsou. Zase se nám vrací trend do módy tady toho vzoru, který frčel před 10 lety. Pokud máte něco takového ve skříni, tak to nemusíte ani pořizovat, stačí se podívat a můžete to zase vytáhnout a nosit a garantuju, že budete in. Nemusí to být šaty, může to být sukně, může to být tričko, ale opravdu tento vzor teď frčí. Jinak tady ty šaty jsou dlouhé až do půli litek, jo, takže schovají, co mají. Mají vůli, podívejte se, a mají i samozřejmě směs v sobě elastanu, jo. Ten elastan, když je tam těch 5%, je úplně perfektní, že se právě přizpůsobí, když člověk přibírá, nebo potom, kdyby hubl, tak si to může zase tím páskem utáhnout. A další šaty, které tady mám, jsou taky na předjaří, jsou v barvě, prosím vás, to umělé světlo to zkresluje, nicméně jsou v takové starorůžové, ale v takové výraznější mají rukávce, takové jako kdyby s volánem, ale zároveň jako kdyby skrývající paže. Takhle vypadají ze zadu. Zase vůle, mají teplákovinu v sobě, to jsou takové šaty pevnější. Tyto jsou z bavlny s příměsí elastanu. Oni jsou teda pevnější, nejsou úplně na teplo. Jsou fakt na to jaro, na ty první jarní dny, kdy je nějakých do 15 stupňů. Jo, k tomu si dáte legíny a prostě jdete na to nějakou bundičku nebo parku. Parky jsou super. Nebo trenchcoat a jste vysmáté. Jdete prostě kam potřebujete a jste normálně oblečení. Je to taková, jako kdybych řekla, těžší teplákovina. Troufám si říct, že když nejsou mrazy, tak se ty šaty dají dát i na teď. Už, jo, protože je to pevné a myslím si, že bez problémů už teď se dají nosit. Takže konec zimy, předjaří, anebo pozdější podzim. Jo, určitě nejsou na léto, to v žádném případě, a nejsou na nějaký tuhý zimy. Takže já se znova v nich ukážu. Jo, takhle. Berte to prosím vás jenom jako inspiraci, jo, pro boubelky a nemusíte se tím zákonitě řídit. Je to jenom taková inspirace, abyste se třeba nebáli barev, abyste jenom nechodili v černé, protože je to škoda,
Máme nepřeberné množství barev na trhu a určitě ty barvy prozáří. Vždycky je to fajn varianta a dá se koupit střih, aby teda tak v uvozovkách skryl, co je potřeba, a aby koupit si to na ty partie, co potřebujete. A když třeba nechcete se vzdát té černé, tak vždycky buď spodek nebo vršek si nechte černý. Já preferuju spodek a na vršek koupit si nějakou barevnou variantu oblečení. Rozáří vás to byste nevěřili jak. Okolí reaguje mnohem příjemněji na ty barvy, než když jste zahaleni celé v šedém, nebo v nějaké kaky barvě, nebo v nějaké černé, to mě věřte. I když vím, že tady mám milovnice černé, té se vzdávat nemusíte, ale je dobré rozbít černou barvu nějakými barvami. Jo, nemusí to být strakaté jak papoušek, ale nějaká barva by tam měla být. Já se zatím rozloučím, video ještě nekončí. Tak já vás ještě jednou zdravím, přátelé, doufám, že jste si tak trošičku užili jenom takovou rychlou přehlídku outfitu. Já jsem vám jenom chtěla nastínit, jak prostě se nebát barev, abyste se opravdu nebáli využít tady v tom období, kdy je to takový šedý, je to nějaký, abyste se nebáli rozbít právě oblečení do práce, kamkoliv, barvami, protože věřte, že to má vliv i na psychickou pohodu a i vaše okolí to ocení, jo. Není nic horšího, než když se sedí třeba někde, já nevím, v zasedačce, nebo prostě to je jedno, kde pracujete, tak není nic horšího, když se dívají všichni na nějaký lidi, kteří jsou šedě, černě oblečení, ono to moc dobré atmosféry a té psychiky nepřidá. To má fakt barevný spektrum, přečtěte si to na internetu, dneska fakt je nepřeberné množství článků. Barevné spektrum má vliv právě na psychickou pohodu, jo? Takže k tomu bych se jenom chtěla vrátit. A protože se mě v mailu objevila otázka, pro mě celkem zajímavá, jo? Týká se to zase Polska, kde mě jeden pán psal, že se poprvé s rodinou chystá do Polska a jestli bych nebyla tak hodná a nezmínila tady ve videu třeba nějaký tip, kam jet nebo vyjádřit se, kde to je asi tak to pobřeží, jemu se jedná o moře, to jsem nezmínila. Samozřejmě města radit nemusím, Polsko má překrásný historický města, je jedno, jestli jedete do Krakova, do Poznaně, nebo do Vroclavy, nebo do Elblągu, to je úplně jedno, nebo navštívíte Toruň, Perníkový kraj, a nebo navštívíte třeba, já nevím, nějaké městečko maličké, třeba Olštýn, který je na Mazorských jezerách. To má taky svoje kouzlo. To je jedno, to radit tady nebudu. Pána zajímala konkrétní věc a to je mořské pobřeží, kam doporučuji v létě, aby si s rodinou zajel. Tak, v prvé řadě, Polsko má krásný všechny ty místa, jo, u moře. Já to mám sjetý několikrát, protože samozřejmě od dětství jsme do Polska jezdili logicky, když tam člověk měl rodinu. Co bych doporučovala z vlastní zkušenosti, ale teď samozřejmě ta situace turistická se změnila, protože Češi začali hodně najíždět na Polsko, tím, že jim Jugoslávii zdražili, tak teď se stalo číslo 1 pro Čechy Polsko, z toho vznikl i ten spoj Baltic Express, předtím po Polsku nikdo ani nevěděl, jo. My samozřejmě, co tam jezdíme, já tam jezdím celý život, pro mě bylo lepší, když o tom Polsku fakt nikdo nevěděl a do toho Polska jsme jezdili jenom nás, my, co jsme tam měli rodinu, byl tam klid. Doufejme, že teda to zůstane, jak to bylo, že ti Češi se tam pojedou podívat, ale stejně pro milovníky veder a vřelých moří Polsko není. Polsko je hlavně pro objevování a dýchání vzácného jódu. Je to tam strašně zdravé, to pobřeží, ať tam jedete kdykoliv v roce. Všimla jsem si na Facebooku, lidi tam dokonce jezdí i v zimě, ale přiznám se, to není naše parketa, jakože bychom úplně k tomu moři, protože tam je hodně studený severní vítr. Ten se tam ale může objevit i v létě, pokud se zhorší počasí. Ale v tom létě je to přece jenom lépe snesitelnější. Do Polska k moři hlavně se jezdí kvůli dýchání, příjemného vzduchu, kvůli nasátí atmosféry. U pobřeží je spousta lázeňských měst, jako Mezizdroje, Kolobřeh, Sopoty, kam se dá jet i prostě pít výbornou vodu lázeňskou, jít si tam zaplatit třeba léčebné kůry. Nicméně pán psal, že má rodinu s dětmi, tak určitě mu doporučuji buď Mezizdroje, nebo Lebu, nebo Mělno. Doporučuji to Mělno, protože tam je soustředěnost, obrovská rodin právě s dětmi. My se tomu zase vyhýbáme, pro nás, my máme rádi, kde je spíš větší klid, ale máme rádi ruch lidí, ale myslím tím klid, aby nám tam nikdo nevřískal. Protože když jedu na dovolenou, tak nemám ráda, abych prostě byla tam někde u snídaně rušená, ono se nám to vícekrát stávalo, že do vás někdo žduchá,
jo, a tak dále, tak my spíš vyhledáváme hotely, ne úplně izolační, kde jsou adults only, to samozřejmě Poláci moc ještě neumí, v Kolobřehu myslím je jeden hotel pro dospělé jenom, ale doufejme, že do budoucna budou přistavovat další. Každopádně, jezdíme tam, kde je to tak napůl. Ale kde se soustředují na rodiny s dětma, tam my opravdu nejezdíme, jo? Protože člověk si chce odpočinout. Ale pro pána, na jeho dotaz, že chce vědět, co bych doporučila právě s těma dětma, určitě neváhejte, jděte do Mělna. A konkrétně Dune Resort Mělno, který je přímo na pobřeží u moře. Je to typ i pro vás, co třeba chcete jet jako rodiny. Je to takový trojblokový, špičkový resort, kde máte všechno. Jsou tam dětské herny, dětské vyžití, na pláži uspůsobeno pro děti. Prostě tam se nudit nebudou a vy taky ne. Mělno je pěkné jako přímořské městečko Lázeňský. Ne, to jsem málem řekla Lázeňský, nicméně Lázeňský je Kolobřeh, který je nedaleko Mělna. Tam si samozřejmě může pán zajet, takže určitě doporučuji to. Tady to s dětma nedoporučuji Sopoty, Gdaňsk, Gdyňu. To je opravdu turisticky exponovaný, to jsou místa, tam není to soustředěnost na těch dětí, tam je to prioritní spíš pro dospělé a pro lidi, kteří chtějí poznávat historii. A já vím, že když sama jsem byla děcko, tak mě nebavilo tahání po památkách. To znamená opravdu, pokud s dětma vyžití, doporučuji právě tady ty maličký místečka, jako je Mělno, Leba, jo, i ty mezizdroje by se daly, i když jsou to lázně, ale dá se to, rodiny s dětma tam jezdí. Nevím, jak pán to má finančně, každopádně Polsko dovede obsloužit jakékoliv hosty, protože mají nespočet špičkových kempů s veškerým zázemím, chatičky, kdo má rád tady spíš tu nižší cenovou variantu, kdo si může dovolit hotely nebo podobně hotelů, taky nespočet množství a nemusí to být zrovna předražené hotely. Stačí 3 hvězda, v Polsku je to jak u nás 4 hvězda, jo, oni se snaží, i ty maličké penzionky, jo, fungují, stačí se podívat na Booking. Ale pán se nezajímal o resort, nebo abych doporučovala hotel, pán chtěl vědět přímo místo, kam jet s těma dětma, kde na ty děti jsou zaměření. Tak opravdu Mělno, Leba, prioritně z celého pobřeží. Jo, Svinoustí je hodně drahý a je spíš o německých turistech. Pokud vám nevadí, že to kolem uvidíte samé jako starobní důchodce a mluvící německy, tak to Svinoustí jako super. V tom je dobrý, že má obrovskou promenádu, největší na polském pobřeží a že je tam relativně klid. Nejsou tam stánkaři, oni tam nesmí prodávat, oni Poláci to berou jako kdyby Monte Carlo polský, jo, to Svinoustí a opravdu cení si to a nejsou tam nabízeči žádných takových těch památek a nesmyslů, jo, jsou tam klasické kamenné obchody, je to takový prostě na vyšší úrovni. Jo, mezizdroje jsou pro všechny, protože to je takový lázeňský městečko, teď tam postavili dokonce pár nových rezortů, stačí se fakt podívat na Booking, ale zase prioritně to není pro rodiny s dětma. Pro rodiny s dětma je Leba a Mělno. Jo, takže to jsem akorát pánovi chtěla jako poradit, co se týká pobřeží, asi nejlepší místo. Určitě ještě bych doporučila Vladislavovo, který je mezi Helskou Kosou a Gdaňskem, tam taky vím, že se soustředují na rodiny s dětma. Tak tady ty lokality bych určitě doporučila, jo? Takže určitě jsem nechtěla zůstat pánovi nic dlužná, abych mu odpověděla. Mail jsem nechtěla rozepisovat, protože pán to chtěl do videa, že to i známým chce sdílet to video s nějakým doporučením, tak velice jednoduchý doporučení. V podstatě by to šlo na jednu větu, jo? Leba, Mělno, doporučuji všema 10, pokud máte děti a chcete pro ně vyžití. Proto jsem se takhle s tím vstupem ještě přihlásila, ale říkala jsem si, že vás i pozdravím. Přijde mě to takový jenom nahrát outfity, skončit, jo, jak jsme to dělávali dřív. Přijde mě to takový, že lepší je osobně do toho trošku dát nějakou komunikaci s váma. Víte, že mě to mluvení nejvíc baví. Děkuju vám za reakce u videí, jo, samozřejmě, že si toho vážím, jo, vy víte, že to je pro mě koníček. Zase budu ráda, když mě napíšete, máme tady únor, už vyčkáváme samozřejmě jaro, teď to teda na žádný jaro nevypadá, ono je šedo, ale co bychom čekali tady, když pořád ještě probíhá zima. Jinak, mrazy už nejsou u nás, napište mě, jak je u vás, jak se máte. Jo, zase budu ráda, když se podělíte o vaše nějaké zkušenosti a hlavně tím, že už se blíží, nebo už teď je v nejvyšší čas plánovat nějaký výjezdy, protože potom budou takový ty dobrý termíny obsazeny, tak mě napište, kam se chystáte a v jakém období a jestli to máte tak, jak my a jezdíte mimo sezónu už po zkušenostech. Jo, budu se moc těšit na vaše komentáře, no a budu se těšit zase příští týden u videa.
Mějte se krásně. A...